Dobrý den, dámy a pánové, 12 hodin 20 minut a to je čas, kdy by měla začít naše online konzultace, respektive naše online přednáškové setkání. Já vás vítám u tohoto našeho setkání a dovolte, abych se vám představil v úvodu. Jsem Marian Sekerák a v rámci tohoto kurzu regionální struktury České republiky a Evropy budu vás provázet právě tímto posledním přednáškovým blokem, tedy pokud jsem se díval dobře do rozvrhu, tak by to měl být pro vás poslední přednáškový blok z tohoto kurzu. Dnes máme na pořadu dne informace a debatu o strukturálních reformách a institucionálních reformách Evropské unie, protože mnohé z toho, co jste se dověděli již z přednášek pana docenta Ježka, mého kolegy, přímo navazuje na to, co vám představím dneska já. Respektive můžeme se na to podívat z opačného úhlu, to znamená, že to, co vám budu dneska povídat, zejména třeba o výboru regionu a jeho potenciální nové roli v rámci institucionální struktury Evropské unie, tak se týká a navazuje na to, co jste se už dověděli z předchozích přednášek. Věřím, že toto bude pro vás zajímavé a poutavé vyprávění. Na úvod pár technických detailů, jak už bývá zvykem. Doufám, že technické okolnosti nám budou přát, že se nic zásadního nestane, že bude i dobrý signál, jak na vaší, tak i na mé straně. Já budu pouštět prezentaci, kterou budu sdílet. Bude to živá prezentace, žádná nahrávka, takže všechno, co uvidíte a i z mé strany uslyšíte, je živě, je autentické a budu tedy doprovázet tuto přednášku, tyto jednotlivé slajdy svým výkladem a komentářem. V případě, že budete mít zájem nějakým způsobem vstoupit do této přednášky, do tohoto výkladu, samozřejmě možnost tady je a těch možností je hned několik. Máte k dispozici tu takzvanou virtuální ruku, kterou můžete zvednout, já ji uvidím a pak vám udělím slovo. Jak už se to děje běžně, věřím, že s tím máte zkušenost, nebo můžete napsat i do chatu, co je možná taková méně komfortní cesta, ale i to je možnost, tam si toho také všimnu a pak udělím slovo. Případně, kdybych náhodou nereagoval ani na jeden z těchto signálů, že bych si nevšiml ani ruku, ani chat, tak můžete si zapnout mikrofon a vstoupit do toho hned přímo. Já vás informuji o tom, že momentálně jsem stlumil všechny mikrofony, abychom se vzájemně nerušili, už mě o to i předtím opakovaně žádali studenti, abych tedy přímo centrálně stlumil mikrofony, protože ne každý si ho stlumí, respektive někdo zapomene a pak se třeba ty ruchy sdílí a tím to ruší ostatní kolegy a kolegyně. Takže doufám, že bylo řečeno vše podstatné z mé strany. A pokud budete mít nějaký dotaz, samozřejmě, jak jsem řekl, neváhejte se přihlásit těmi způsoby, které se nám nabízí k dispozici. Já jsem se díval do seznamu studentů, dneska by nás, respektive celkově je vás 57 v rámci tohoto kurzu, v rámci této skupiny. Vidím tady přihlášených 26, co si myslím, že je docela slušná účast. Věřím, že vás bude zajímat ten můj výklad a že udržím vaši pozornost snad až do konce. Uvidíme, jak rychle to půjde, jak budu svižný. Možná, že skončíme i dřív, možná se mi to povede. Takže nyní s dovolením budu sdílet tu svoji prezentaci. Prosím vás o chvilinku trpělivosti, než se to nazdílí. Tak, nyní je prezentace k dispozici, měli byste ji vidět, pokud náhodou ji někdo nevidí, tak mi napište, že jsou nějaké technické problémy, ale myslím, že by měla být k dispozici pro vás všechny. Udělejte si samozřejmě pohodlí, uvařte si kafe, nebo můžete začít připravovat klidně oběd, případně se do něj už i pustit, pokud jste tak neučinili. A já vás budu tedy doprovázet v nejbližších hodinách svým výkladem na téma
Evropská unie jako globální politický aktér, priority a návrhy institucionální, ale nejenom institucionální reformy. Protože, jak víte, mnohokrát a docela často a docela už dlouhou dobu se diskutuje o tom, že Evropská unie se nachází na určité křižovatce, je možná, že i v určité krizi, podléhá určitým výzvám, samozřejmě musí reagovat na měnící se okolnosti a různé výzvy. Jenom na úvod bych řekl, že kromě té aktuální a nejožehavější výzvy, kterou je globální koronavirová pandemie, v důsledku které se i toto setkání vlastně uskutečňuje online, tato přednáška, tak Evropská unie musela čelit nebo musí čelit v průběhu posledních let několika dalším zásadním výzvám, které ne vždycky tedy je možné je přičíst právě Evropské unii, jako by za to mohla přímo, ale musí znášet ty důsledky a musí se s tím nějakým způsobem vypořádat. Takže pokud si to vezmeme jenom tak jako přibližně z posledních dob, tak to byla třeba krize uprchlická od roku 2015 s určitými výkyvy až donedávna trvající. Momentálně zdá se, že ta epidemie v podstatě zastavila i tento uprchlický exodus, ale není vyloučeno, že se opět tento problém objeví v nějaké dohledné době. Pak jsme tady měli před více než 10 lety globální hospodářskou krizi, současně to byla určitá krize eurozóny, zejména co se týče Helénské republiky, tedy Řecka, které mělo vážné a zásadní ekonomické problémy. Možná si to pamatujete před několika lety a muselo se Řecko určitým způsobem zachraňovat v rámci této eurozóny. Pak jsme tady měli ukrajinskou krizi, nebo v podstatě ještě pořád máme, a to otevřený konflikt na Ukrajině, což je vlastně bezprostřední soused Evropské unie. Pak tady byla brexitová krize, to znamená odchod Spojeného království ze společenství zemí Evropské unie. A máme tady samozřejmě globální klimatickou krizi, které musí také Evropská unie čelit, a mnohem další a další výzvy, k nímž se některým dostaneme částečně i během naší dnešní přednášky. Takže toto všechno jsou určité okolnosti a výzvy v mantinelech, kterých se ta Evropská unie pohybuje a které i řeší a kterým čelí. V důsledku toho se tedy objevují různé návrhy na její reformu nebo reformu jejich institucí. Já jsem tady pro vás připravil jenom na úvod takový krátký pohled na nějakou moji twitterovou komunikaci z nedávné doby, respektive starou několik měsíců, kde jsem řešil s určitým konkrétním člověkem, kterého jsem pro tento případ anonymizoval, určité neporozumění toho, jak vlastně funguje Evropská unie, jak je odlišná od Severoatlantické aliance, za co může a za co nemůže Evropská unie. Nechci vás obtěžovat detaily, v podstatě tím chci ilustrovat to, že i do dnešních dnů trvá i nadále i u občanů České republiky, ale nejenom České republiky samozřejmě, určité neporozumění toho, jak vlastně Evropská unie funguje, jaké jsou její mechanismy, jaké jsou vnitřní struktury, za co je zodpovědná, za co není zodpovědná, co je v kompetenci institucí EU a co je v kompetenci členských zemí a tak dále a tak dále. Takže tato neznalost určitá trvá. A bohužel, je tomu tak tedy bohužel, a právě úkolem a účelem i takovýchto kurzů, jako je tento i této přednášky, je v podstatě určitým způsobem poodkrýt ty mechanismy fungování i ty aktuální, opravdu nejaktuálnější debaty z té diskuze, která nyní probíhá nebo v posledních letech probíhá. Takže já vám tady nebudu představovat nějaké materiály 15-20 let staré, ale opravdu to, o čem se mluví v posledních zhruba 5-6 letech nebo dokonce v posledních měsících a týdnech ohledně fungování a budoucnosti Evropské unie. Jenom na úvod si dovolím zacitovat tento projev vám jistě dobře známé německé kancléřky Angely Merkelové v Evropském parlamentu z letošního roku, z července. Proč zrovna Angela Merkelová? Není to kvůli nějakým osobním sympatím z mé strany, je to proto, že Německo je momentálně zemí, která předsedá Radě Evropské unie, a
Vy víte, nebo pokud nevíte, tak se to právě v této chvíli dozvíte, že každého půl roku se mění předsednictví v Radě Evropské unie a každá členská země se vystřídá v tomto předsedání. A nyní je to zrovna Německo a vždycky ten zástupce Německa, většinou je to ministerský předseda, tak vystoupí na úvod toho převzetí, toho předsednictví v Evropském parlamentu s nějakým projevem, kde představí v podstatě klíčové priority nebo nějaké klíčové výzvy a hlavní cíle toho presidency, toho předsednictví, té dané země, své země. V tomto případě to tedy byla paní kancléřka Merkelová, která řekla v Evropském parlamentu, cituji, Evropa není jen náš osud dědictví, které nám bylo předáno a ukládá povinnosti. Evropa je živá bytost, kterou můžeme utvářet a transformovat. Evropa nás nezbavuje žádných možností. V globalizovaném světě nám Evropa dává především možnosti. Budeme si moci zachovat naše víry a svobody s Evropou a nikoli bez ní. To je tedy citát takový trošičku možná motivační na úvod z tohoto jejího projevu a vy vidíte na tomto slajdu to modré podtržené, to slůvko projev, to je pro vás k dispozici k prokliknutí, kde si můžete tedy zobrazit na webu kompletní znění tohoto projevu paní kancléřky Merkelové a já vás vlastně tímto informuji, že tato prezentace již je k dispozici v informačním systému v PDF podobě, takže vy máte možnost si ji projít a vždycky, když uvidíte takto modře podtržený termín nebo slovo nebo spojení slov, tak to je možnost pro vás, abyste se proklikli k tomu původnímu zdroji, ze kterého je citováno nebo ze kterého tu informaci přebírám. Takže to by bylo tak na úvod. Tady je další reprezentantka německého národa, opět nikoli náhodně, je to Ursula von der Leyen, která měla loni v červenci svůj inaugurační projev, inaugurační proto, protože se vlastně nově složená Evropská komise po volbách do Evropského parlamentu ujímala své funkce. A tento projev byl pronesen vlastně u této příležitosti a v něm opět vytyčila některé hlavní cíle, některé hlavní zájmy a priority té nově poskládané Evropské komise. Zdůraznila tam, že překonáme-li to, co nás rozděluje, můžeme dnešní výzvy přeměnit na zítřejší příležitosti. To je opět taková určitá vzletná fráze, bez toho se tyto typy projevů prostě neobejdou, ale nezůstala pouze u těchto frází, ona se samozřejmě věnovala i nějakým konkrétním věcem. A nyní vám chci představit, co vlastně je vizí té současné Evropské komise, která se ujala svého funkčního období loni v létě, opět opakuji, po květnových loňských volbách do Evropského parlamentu, protože jistě víte, že vždycky každých 5 let jsou volby do Evropského parlamentu a pak se utvoří nejenom nový parlament, nové složení toho parlamentu, ale na základě rozložení politických sil v tom parlamentu se utváří i nová komise a jeho vedení se ujala právě paní Ursula von der Leyen, bývalá ministryně německá. No, takže co nabídla jako konkrétní cíle této komise, která už více než rok funguje a záhy po svém nástupu, vlastně zhruba půl roku po svém nástupu byla i ona vlastně zasažena pandemickou situací a musela ji řešit. Chci, aby se Evropa stala do roku 2050 prvním kontinentem na světě, který bude klimaticky neutrální. Navrhuje tato současná komise vytvoření takzvané klimatické banky a to přeměnou části Evropské investiční banky na tento typ klimatické banky. Pak požaduje nebo vytyčuje cíl v oblasti sociální a to vydělávání minimální mzdy, která by měla stačit důstojnému životu. Možná víte, možná ne, že sociální oblast nebo oblast sociálních věcí je v pravomoci členských zemí, takže to neurčuje to třeba Evropský parlament, že by se na něčem, on se samozřejmě usnes může, ale neurčuje nějakou takovouto linii ani ta Evropská komise. Je to tedy v kompetenci členských zemí. Každopádně je tady už několik let určité dlouhodobé volání po tom, aby se některé věci, pokud možná
přiblížili, i když ne přímo harmonizovali, ale aby k sobě vzájemně nějakým způsobem konvergovali. A to je právě ta oblast minimální důstojné mzdy, kterou vydělávají občané, nebo kterou by měli vydělávat občané Evropské unie, a to s tím cílem, aby nebyly tak propastné sociální a ekonomické rozdíly napříč zeměmi a napříč regiony. Částečně se už toto samozřejmě snaží řešit i Evropský fond regionálního rozvoje, ale ten se týče, jak už sám název napovídá, přímo regionu, ale o tom už jste možná i s panem docentem Ješkem mluvili právě o tomto fondu. Pokud ne, tak je dobré jej znát, protože je opravdu důležitý a mnohé projekty i v České republice byly financovány právě z tohoto fondu nebo díky tomuto fondu. No ale pojďme dál, co si vytyčila tato současná komise pod vedením paní von der Leyen. Chce se zasazovat o spravedlivé daně nebo oblast spravedlivého zdanění, ať už v tradičních nebo také v digitálních odvětvích. A zdůraznila, že je nepřijatelné, že firmy dosahují zisku v nějaké zemi, ale neplatí téměř žádné daně, protože obratně využívají náš daňový systém. Pokud chtějí zisk, musí také sdílet zátěž. To je v podstatě výzva k odstraňování daňových rájů a k nepřiměřeným formám příliš nízkého nebo žádného zdanění v tom smyslu, že si mimořádně dobře vydělávající firmy, zejména různé korporace, registrují sídlo své firmy v některé zemi Evropské unie, která má výrazně nižší daně, aby nemuseli odvádět daně v té zemi, kde opravdu reálně podnikají a kde přináší nebo vytváří nějaký produkt s přidanou hodnotou. Takže to, proti tomu to by chtěla ta současná komise bojovat. Dále, co tady zmiňuje paní von der Leyen, že členské země by měly přistoupit k Istanbulské úmluvě. Tady opět poznámka pod čarou. Jistě jste zachytili a pokud ne, tak vás tímto vlastně informuji o tom, že už několik let probíhá diskuze o ratifikaci takzvané Istanbulské úmluvy nebo smlouvy, která byla přijata, pozor, nikoli orgánem Evropské unie, ale Radou Evropy, což je orgán, který není orgánem a institucí Evropské unie. Mnohdy si to lidé pletou, ale není tomu tak. Rada Evropy není součástí institucionální struktury EU. A tento dokument má za cíl předcházet násilí, které je rodově podmíněné nebo genderově podmíněné. A ne všechny země Evropské unie tento dokument ratifikovali a právě Ursula von der Leyen vyzvala v tomto svém loňském projevu k ratifikaci tohoto dokumentu v případě všech členských zemí. Současně tam další ožehavá otázka nebo téma, vidíte tu druhou odrážku, a to je celoevropský mechanismus ochrany právního státu. Opět je to přímá nebo spíše nepřímá narážka na případy zejména v poslední době Maďarska a Polské republiky, kde se hodně diskutuje právě o dodržování principu právního státu. Nechci zacházet do detailu, není to přednáška o Maďarsku ani o Polsku, každopádně toto je jednoznačný odkaz na takovéto případy ze současnosti i na podobné případy potenciální z budoucnosti. Samozřejmě důležitým tématem je omezení nelegální migrace a zlepšení situace těch uprchlíků, který přichází jako legální migranti a kteří opravdu utíkají před válečnými nepokoji ve své vlasti a hledají lepší domov a šťastnější zbytek svého života. Takže toto předsedkyně komise zdůraznila jako další z klíčových priorit. Nakonec je tady důležitá oblast, ke které se ještě dostaneme, a to je, že by se měla v oblasti zahraniční politiky aplikovat zásada hlasování kvalifikovanou většinou v Radě Evropské unie. Protože doposud se hlasuje v těchto otázkách na principu jednomyslnosti, a to tak, aby se tedy opravdu dosáhla zejména v těchto citlivých zahraničně politických a často i geopolitických otázkách úplná shoda všech členských zemí. Ale Ursula von der Leyen a její komise, a nejenom ona, vyzývá, aby se tento princip jednomyslnosti změnil na princip kvalifikované většiny.
třeba dvoutřetinové nebo třípětinové nebo nějaké jiné kvalifikované většiny. To znamená, aby nebyl nutný souhlas vždycky všech, úplně všech členských zemí, 27 momentálně po odchodu Velké Británie ze svazku Evropské unie. Takže to by mělo přinést určitou větší flexibilitu v rozhodování v této oblasti, ale k tomu, jak jsem řekl, se ještě dostaneme. A nakonec je tam projekt, nebo dva návrhy, dvě myšlenky vytvoření projektu takzvané konference o budoucnosti Evropy. Předsedkyně komise počítala s tím, že tato konference o budoucnosti Evropy by měla být zahájena v letošním roce 2020 a trvat 2 roky. Samozřejmě ještě nemohla tušit, že přijde pandemie a tento projekt se bude muset odsunout, možná začne příští rok, pokud se všechno podaří. Momentálně se uskutečňují expertní debaty, analýzy, kulaté stoly na toto téma o tom, jak by to mělo vypadat, jaká by měla být role členských zemí, jaké jsou případně priority členských zemí v této oblasti, v oblasti konference o budoucnosti Evropy, což je nějaký nástroj, který by měl vést k většímu zahrnutí, k větší participaci občanů EU na vlastně diskuzích o budoucnosti Unie jako takové. Uvidíme, co z toho vzejde, je to poměrně velkolepá myšlenka, uvidíme, jak se bude realizovat a co z toho nakonec vypadne, jestli to bude nějak relevantní. Poslední myšlenka, podporuji, aby měl Evropský parlament, EP, zkrátka Evropský parlament, právo podnětu. Co se tím myslí? Myslí se tím to, že momentálně europoslanci, poslanci a poslankyně Evropského parlamentu nemají právo zákonodární iniciativy v parlamentu. To je jedno ze specifik Evropského parlamentu, že na rozdíl od těch národních nemá možnost předkládat legislativu. Jedinou institucí v rámci struktur EU, která předkládá návrhy legislativy, je Evropská komise, ale nedělá to samozřejmě na základě nějakého vlastního podnětu, respektive nějak toho, že eurokomisař se z noci do rána vyspí a něco si vymyslí a s tím jde do parlamentu. Nefunguje to tak, samozřejmě ty priority a cíle se stanovují postupně. Jak vidíte i tady, že jednak ta komise má nějaké priority, jednak se na prioritách domlouvají lídři členských zemí na evropských summitech a je hodně rovin, kde se vlastně ty priority a cíle domlouvají a formulují a pak to jde do Evropského parlamentu. No a předsedkyně komise by ráda viděla, aby i Evropský parlament měl stejně jako národní parlamenty a možnost legislativní iniciativy. Je to poměrně smělé a uvidíme, zda se to podaří zrealizovat. Každopádně vidíme, že těch cílů a určitých met, které by měly být dosaženy, tak je poměrně hodně, které si stanovila tato loni vzniklá komise. Je poměrně jasné, že určitě ne všechno se podaří zrealizovat plně, a to i z toho důvodu, že nám zásadním způsobem do těchto plánů zasáhl koronavirus. Takže všechno se zpožďuje, některé věci se odkládají a některé věci možná půjdou i úplně k ledu, nebo nebude politická vůle je prostě prosadit. Takže na jedné straně jsou cíle a aspirace, na druhé straně je realita a politické limity toho. Takže to by byl projev současné předsedkyně komise, Evropské komise. Nyní tady máme ještě další loňskou zajímavou myšlenkovou soustavu. Je to konkrétně text Výzva evropských intelektuálů 2019. Není to nic, co by formulovali instituce EU, není to nic, co by formulovali aktivní politikové a političky. Je to něco, co dali dohromady lidé, kteří se považují za nějakým způsobem intelektuály z různých koutů Evropy, a nejenom Evropské unie, jak vidíte, je tam zastoupeno třeba i Rusko, kteří tito intelektuálové v podstatě se shodli na tom, že myšlenka Evropy je ohrožena, ze všech stran přichází kritika, urážky a útěk od ústřední myšlenky, Evropa je napádána falešnými proroky, opilými hněvem. To jsou takové určité poetické, místy možná až patetické formulace, každopádně odráží nějaké subjektivní pocity této části společnosti.
která současně vyzývá ty stávající lídry členských zemí, a nejenom členských zemí, ale vůbec evropské lídry, aby zvedli pochodeň Evropy, která navzdory jejich chybám, lapsusům a občasné zbabilosti zůstává majákem pro každého svobodného muže a ženu na této planetě. Reagují na nacionalismus, populismus a vyzývají k znovu objevení ducha aktivismu, aby nás neobklopil a nezahltil hněv a nenávist. Takže to je trošičku takové vzletné. Vidíme tady zásadní rozdíl ve srovnání s tím projevem paní von der Leyen, který byl trošičku technokratický, kde se přednáší konkrétní cíle, konkrétní nějaké návrhy, co by bylo potřeba zlepšit nebo změnit, aby ta Unie lépe fungovala nebo lépe odpovídala na výzvy doby. Tady je to opět nějaká odpověď na výzvy doby, ale napsána a formulována značně jiným jazykem. Proto to uvádím pro takovéto srovnání, že i v této oblasti, oblasti intelektuálního myšlení, se objevují výzvy podobného druhu, které reagují na politickou i sociální realitu současných dnů. Samozřejmě je to loňský dokument, který ve své době nebo v době své publikace vzbudil jistou pozornost médií a společnosti, pak samozřejmě zapadl pod tou pěnou dní, která se objevuje a nyní už je zcela zapomenut. Každopádně já je uvádím pro ilustraci a pro váš lepší přehled. Co je ale mnohem důležitější z hlediska fungování unijních institucí, to je tato nová strategická agenda. To je ten klíčový dokument, který stanovuje priority a prioritní oblasti pro Evropskou unii na léta 2019 až 2024. To ohraničení není náhodné, je to prostě funkční období stávajícího Evropského parlamentu a Evropské komise. Evropská rada se v loni v červnu, to znamená po volbách do Evropského parlamentu, které byly v květnu, domluvila na agendě EU pro příštích 5 let. Vy si opět můžete rozkliknout do detailu. Já vás nechci zatěžovat nyní detailními návrhy, pouze vybírám několik prioritních oblastí, které by měly sloužit jako vodítko pro pracovní programy dalších institucí a orgánů Evropské unie. A vy vidíte na tomto slajdu, že to je za A ochrana občanů a ochrana svobod, za B budování silné a dynamické hospodářské základny, a za C budování klimaticky neutrální, ekologické, spravedlivé a sociální Evropy, a posledním bodem je prosazování evropských zájmů a hodnot na globální úrovni. Opět, jak se říká, není malých cílů, i tohle to jsou poměrně ambiciozní priority z různých oblastí, a vy, pokud si rozkliknete pak ten dokument, tak se tam podíváte na to, oč jde detailněji. Každopádně nyní jsou toto ty okruhy těchto prioritních oblastí a vidíte, že to zahrnuje jak sociální oblast, tak environmentální záležitosti, ochrana občanských svobod, hospodářský rozvoj, jeho dynamický rozvoj a samozřejmě také silnější hlas Evropské unie na globální úrovni. Protože, co si budeme povídat, nyní se mění geopolitická struktura v posledních letech, ať se to už někomu líbí nebo nelíbí, prostě taková je realita. Ta geopolitická struktura se posunuje směrem k od unipolaritě, která byla doposud prakticky od konce možná druhé světové války, ale spíše od roku 1989, od pádu Sovětského svazu, kdy v rámci té unipolarity začaly dominovat Spojené státy americké a začaly udávat hlavní tón světové politiky, tak se přesouváme pomalu k multipolaritě, k multipolárnímu uspořádání, kde už je vícero aktérů, a to nejenom státních, ale nestátních aktérů, kteří si, řečeno trošičku poeticky, snaží vydobít své místo pod sluncem, snaží se ovlivňovat zahraniční vztahy, zahraniční politiku, geopolitické uspořádání, a není žádným tajemstvím, že jedním z těchto hráčů je Čínská lidová republika. To je prostě fakt. A tomuto všemu chce také Evropská unie čelit, aby nezůstala nějakým trpaslíkem, nějakým skřítkem, který je někde v pozadí a který to pouze pasivně sleduje. Evropská unie chce být aktivním globálním hráčem a chce, aby její hlas byl slyšet a aby zájmy evropských občanů byly aktivně prosazovány.
Zda se to povede nebo nikoliv, to ukáže čas, ukáže to i síla těch stávajících lídrů, nejenom v rámci institucí, ale lídrů i členských zemí. Takže to je ten komplexní balíček té takzvané nové strategické agendy na roky na léta 2019 až 2024. Dalším důležitým dokumentem, ale trošičku starším, je Evropská globální strategie z června 2016. Vy vidíte ten dlouhý, nebo poměrně dlouhý anglický název, sdílená vize, společná akce, silnější Evropa, globální strategie pro zahraniční a bezpečnostní politiku Evropské unie. To je celý název tohoto dokumentu, ve zkratce Evropská globální strategie z roku 2016. Jedná se o oficiální dokument společné zahraniční a bezpečnostní politiky, to SZBP, znamená společný zahraniční a bezpečnostní politiku. Byl představen na Evropském summitu tehdejší takzvanou ministryní zahraničí EU paní Federico Mogherini, ta už není ve funkci, protože poté, co vznikla nová komise, tak byla vystřídána panem Josefem Borrellem ze Španělska, který je stálým představitelem Evropské unie pro zahraniční věci a bezpečnostní otázky nebo bezpečnostní politiku. A vlastně tato Evropská globální strategie vytyčuje určitou vizi pro Evropskou unii na nejbližší roky, na nejbližší období a současně nahrazuje starší dokument stejného typu z roku 2003, protože ten dokument už opravdu neodpovídal té měnící se globální realitě. Ono je otázka, nakolik aktuální je vlastně ten dokument v současnosti, 4 roky po svém vydání, kdy se zase zásadním způsobem proměnila ta struktura globální vládnutí se dynamicky mění, takže je možné a není vyloučeno, že zase v dohledné době bude tato strategie buďto inovována nebo nahrazena novým dokumentem. Každopádně tato platí a vidíte, že v rámci ní se používá takový specifický pojem strategická autonomie. To schválně uvádím tady v anglickém originálu, aby se vystihly všechny ty detaily tohoto pojmu, protože se s tím můžete setkat v různých dokumentech nebo v různých expertních diskuzích, pokud sledujete třeba stránku euraktiv.cz, která přináší nezaujaté pohledy z různých politických perspektiv na současné problémy a výzvy Unie a současně přináší zpravodajství o politikách Unie a o členských zemích. Velice doporučuji tento zdroj. Je v několika jazykových mutacích, včetně té české, tak tam se můžete, ale nejenom tam, setkat s tím, že se občas tam použije právě tento pojem strategická autonomie, se kterým pracuje Evropská globální strategie z roku 2016. Co se tím myslí? Tady vidíte na tom slajdu, že by měly členské státy společně postupovat, že své závazky by měly transformovat do podoby vzájemné asistence nebo spolupráce a solidarity, která se již nachází formálně posvěcena ve smlouvách, to znamená v zakládajících smlouvách Evropské unie, a že to by měl být příspěvek Evropské unie jako celku k problematice kolektivní bezpečnosti na bázi spolupráce s ostatními partnery v této oblasti, zejména s partnerem, kterým je NATO. A protože mnohé členské země, nikoli všechny, ale mnohé členské země EU jsou rovněž členskými zeměmi Severoatlantické aliance. A týká se to oblastí ať už obrany nebo kyberbezpečnosti, čelení výzvám a hrozbám terorismu, energetické bezpečnosti a strategické komunikace. Samozřejmě i ta oblast online a IT nabývá na důležitosti, my to vidíme i v oblasti takzvaných fake news a dezinformací, které se šíří, ale také kyberútoků, cyber attacks, jak se jim říká v angličtině, které se objevují bohužel i na českém území ze strany různých hackerů a ze strany různých nepřátel Evropské unie, ať už jsou jimi různé státy nebo nestátní aktéři, kteří sledují různé dílčí cíle. Možná si vzpomeňte, že před nějakou dobou, několik měsíců zpátky, byl takovýto
útok i na, dokonce i na informační systém jedné z českých nemocnic, což je opravdu velice citlivé, zvláště v oblasti nebo v období, ve kterém se nyní nacházíme. Takže tato strategie a strategická autonomie vytyčuje vlastně a definuje, co by mělo být jejím obsahem v rámci Unie jako celku, tak aby byla udržována a posilována bezpečnost Unie a bezpečnost Unie a členských zemí. Současně s tím existuje i dokument implementační plán o bezpečnosti a obraně, který tam opět debatuje nebo zmiňuje právě tento pojem strategická autonomie, který zahrnuje schopnost konat a spolupracovat s mezinárodními a regionálními partnery kdykoliv, kdy je to možné, s cílem vlastně zajistit tu bezpečnost a všude tam, kde je to v podstatě nezbytné, to se nachází v paragrafu 18 tohoto implementačního plánu. Tady je i ve zkratce určitá akademická definice nebo pokus o vymezení tohoto pojmu. Zjednodušeně řečeno, strategická autonomie znamená schopnost Unie jednat autonomně a mít prostředky na to, aby jednala na základě svých rozhodnutí, a to zejména v té bezpečnostní oblasti. Takže to by bylo k tomuto dokumentu vše. Já se zeptám, jestli jsou nějaké dotazy průběžně. Samozřejmě nemusíte čekat na moji výzvu, můžete se přihlašovat i průběžně. Pokud nejsou, v chatu nevidím, přihlášení nevidím, tak budu s dovolením pokračovat. Nebojte se, dám i pauzu, dám i přestávku už za několik málo minut, ale rád bych dokončil ještě nějaký myšlenkový celek. Protože když se bavíme o těchto zásadních dokumentech a zrovna o roku 2016, tak je nutné zmínit i toto bratislavské prohlášení ze září téhož roku, protože v té době Slovenská republika byla předsednickou zemí Rady EU. To není podstatné, podstatné je, že právě v Bratislavě se konal evropský summit, summit lídrů, a byl tam přijat tento dokument, toto bratislavské prohlášení, kde se píše, je to citát tam vlevo, EU není dokonalá, ale pro řešení nových výzev jim štělíme, je to nejlepší nástroj, který máme, potřebujeme, aby lépe sloužila jejich potřebám a přáním volně žít, studovat, pracovat, pohybovat se a dosahovat prosperity. To je jeden citát. Další citát. Musíme zlepšit vzájemnou komunikaci mezi členskými státy s orgány EU, ale především s našimi občany. Tady vidíte, nebo tady udělám malou odbočku, je to nějaký opět obecně formulovaný cíl, ale konkrétním plodem tohoto cílu by měla být právě ta konference o budoucnosti Evropy. Uvidíme, jestli se povede zrealizovat tuto konferenci, nebo kdy se povede ji zrealizovat a jakou bude mít formu. Je to možná zajímavý nápad, otázka je ale, jak se uskuteční a jaký bude zájem ze strany občanů o participaci, o účast na takovémto projektu. Dále bratislavské prohlášení říká o tom, že bychom měli do našich rozhodnutí vnést více jasnosti, hovořit srozumitelně a upřímně, zaměřovat se na očekávání našich občanů a mít dostatek odvahy postavit se zjednodušeným řešením. To jsou opět zajímavé, pěkné, docela hezké formulace, asi se každý shodne, i ten, kdo není zrovna fanoušek Evropské unie, že to jsou pěkné priority a že je to hezky formulováno. Druhá strana mince ale je, jaká je tedy realita, protože když se podíváme na loňský rok, už několikrát zmiňované volby do Evropského parlamentu a poté formování Evropské komise, tak jsme byli svědky, že to ne vždycky bylo úplně transparentní, myslím to formování komise, a že nakonec i sama paní von der Leyen vzešla z procesu, který se uskutečnil za zavřenými dveřmi, a že ta komunikace nebyla úplně tak, jak bychom si to možná představovali a jak to vytyčuje toto prohlášení z toho září 2016. Ale k postu předsedy komise a k takzvaným špicenkandidátům se ještě dostaneme, protože to bylo také zajímavé téma loni kolem těch a po těch volbách do Evropského parlamentu. Takže toto je další citát z toho prohlášení. Kromě tohoto prohlášení, této deklarace, máme ještě římskou deklaraci, která byla přijata rok poté u příležitosti kulatého výročí přijetí římských smluv, proto římská deklarace, kde se píše,
Evropskou unii učiníme silnější a odolnější prostřednictvím ještě větší jednoty a vzájemné solidarity a dodržování společných pravidel. Jednota je nezbytností a naší svobodnou volbou. Pokud bychom jednali jen každý za sebe, zatlačí nás dynamika světového vývoje. To je nepochybně pravda. A druhá strana, opět zase mince, je, jakým způsobem by se ta jednota a ta vzájemná solidarita měla realizovat, měla naplňovat, co by mělo být vlastně tou materií, jak toho dosáhnout, nebo těmi prostředky, jak toho dosáhnout. Jedním z těch prostředků může být evropský pilíř sociálních práv, když se bavíme tedy o solidaritě, nebo nejnověji fond obnovy, který byl sformován, nebo který se formuje jako odpověď na koronavirovou pandemii. To jsou zase konkrétní nástroje nebo konkrétní prostředky, prostřednictvím nichž bychom měli právě tu solidaritu a jednotu dosahovat. Jak se to podaří, jak se to povede, je další věc a samozřejmě jak se to odkomunikuje směrem k občanům, to je zase další rovina. Takže vidíte, že ten proces úplně není jednoduchý a ta komunikace je opravdu základ, protože můžeme mít vzletné fráze, můžeme mít krásné deklarace, které nám vytyčují nějaké cíle, ale pak způsob realizace a naplňování těchto cílů je věcí druhou a způsob, jakým se to odevzdá občanům nebo jakým se to představí občanům, to je zase další výzva v podstatě samostatná. Takže to je tato deklarace a ještě s dovolením jeden citát z deklarace v nadcházejících 10 letech, to znamená do roku 2027, chceme unie, která je bezpečná a dobře chráněná, prosperující, konkurenceschopná, udržitelná a sociálně odpovědná. Chceme unii, která zůstává otevřená těm evropským zemím, které uznávají naše hodnoty a zavazují se k jejich podpoře. Takže to vidíme, tu vidíme zjevný určitý leitmotiv, který se opakuje, vůdčí motiv napříč různými dokumenty, napříč různými deklaracemi a projevy, sociální udržitelnost, ekologická udržitelnost, konkurenceschopnost, odpovědnost, solidarita a tak dále a tak dále. Toto jsou klíčová slova, které nalezneme v množství dokumentů různých institucí EU, ale i interinstitucionálních dokumentů z posledních let. Opět je výzvou to, jak se naplňují. A právě ta druhá oblast nebo druhá odrážka, kterou vidíte na tomto slajdu, Evropská unie otevřená těm evropským zemím, které uznávají naše hodnoty. To je jasná narážka na potenciální další rozšiřování unie, což je agenda, která je momentálně trošičku u ledu z pochopitelných důvodů, protože zatím se žádné další rozšiřování neplánuje, není na to ani úplně politická vůle, nejsou na to ani podmínky, ani ti potenciální noví členové unie zatím ta kritéria úplně nesplňují, pokud se bavíme třeba o Srbsku nebo jiných zemích. Samozřejmě někdo takový, jako je momentálně Bělorusko nebo Ukrajina, nepřichází už jenom z geopolitických důvodů v úvahu. I kdyby tyto země měly všechno skvělé a naplňovaly kritéria, kdyby tam byla parádně fungující demokratická společnost a instituce a ochrana občanských a lidských práv, kdyby toto všechno bylo splněno, tak prostě tyto země se tak rychle členskými zeměmi Evropské unie nestanou, už jenom proto, že prostě jsou v geopolitickém zájmu Ruské federace. To je realita, které jsou si všichni vědomi. Takže toliko k tomu rozšiřování. Možná ještě lze zmínit Turecko, a to víme, že opět to je otázka stará možná 15-20 let, když se začalo jednat o tom, že Turecko by možná potenciálně mohlo být členskou zemí. Opět politický vývoj, jednak vnitropolitický v Turecku, ale i politický vývoj v Unii ukázal, že toto zatím rozhodně cesta není, že vlastně není vůle na obou stranách pokračovat v nějakém zbližování a už vůbec ne v plném členství. Možná ve zbližování na bázi pragmatičnosti, pokud se bavíme třeba o dohodách ohledně uprchlické krize, kde tedy Turecko výměnou za nějaké finance zadržuje uprchlíky na svém území a postará se o ně. Druhá otázka je, že to plné členství Turecka momentálně v úvahu opravdu nepřipadá.
Dámy a pánové, v této chvíli já bych s dovolením udělal drobnou pauzu. Máme 13.04, takže udělal bych přestávku do 13.15 a pak se opět budeme slyšet a budeme pokračovat. Prozatím děkuji za pozornost.
Dámy a pánové, kolegyně, kolegové, máme 13.15 a já tedy, jak jsem slíbil, pokračuji v našem pracovním setkání v této přednášce o institucionálních reformách, výzvách, prioritách, cílech momentálního vývoje Evropské unie. Mluvil jsem o této římské deklaraci. Nyní se podíváme na trošičku techničtější záležitost, protože já už jsem několikrát zmiňoval volby do Evropského parlamentu a Brexit, odchod Spojeného království z EU, a vy víte, že s tímto bylo spojeno nejenom jednání o tom, jak bude vypadat podoba vztahu mezi Velkou Británií a Unií, ale také, jak bude vypadat vlastně přerozdělení mandátů v Evropském parlamentu, protože ve smlouvách, o zakládajících smlouvách je stanoveno, nebo smlouvě o fungování EU je stanoveno, že maximální počet mandátů v Evropském parlamentu je 750 plus 1 plus předseda. No a tento limit nesmí být překročen. Může být naplněn na 100%, ale překročen být nesmí. Ale může být také méně mandátů. A to v závislosti od počtu členských zemí. Tak, aby byla adekvátně uplatněna takzvaná degresivní proporcionalita členských zemí a přerozdělení mandátů mezi tyto členské země. No, s odchodem Velké Británie se uvolnilo 73 křesel, z nichž část zůstává neobsazená, část je přerozděleno, nebo bylo přerozděleno mezi 14 současností nejvíce, nebo do té doby donedávna nejvíce podreprezentovaných členských států. A toto přerozdělení křesel po Velké Británii bylo ustaveno na základě usnesení Evropského parlamentu z února 2018. To už se tedy vědělo, že Británie vystoupí. Už se nad tím debatovalo. Toto usnesení bylo přijato jako přijatelný a rozumný kompromis. Česká republika ale nepatří, nebo nepatřila mezi ty členské země, u nichž by se počet mandátů navýšil, takže si ponechává svých 21 členů nebo 21 mandátů. Ale jiné země, těch 14 zemí, dostalo nějaké mandáty navíc, ne protože by byly nějaké jako privilegované, ale protože do této doby nebyly adekvátně reprezentované. To znamená, že byly do jisté míry podreprezentovány z hlediska toho, kolik mají obyvatel a kolik bylo přiděleno mandátů na základě počtu obyvatel. Takže toto opravdu nastalo, toto bylo realizováno a možná se zachytili v médiích. V českých to ani tak nebylo, protože České republiky se to netýkalo, ale některých jiných zemí, třeba i Slovenské republiky se to týkalo, že někteří zvolení europoslanci, europoslankyně doslova čekali nebo museli čekat na to, než Velká Británie opravdu vystoupí z EU, aby se mohli ujmout svého mandátu po té, co byli úspěšně zvoleni. Takže to by byla takováto technikálie, která rozhodně stojí za zmínku. Já jsem vám něco sliboval na začátku ohledně regionu a nyní ten svůj slib splňuji, protože když se bavíme o Evropském parlamentu, tak do diskuze o jeho budoucnosti nespadá pouze problematika zákonodárné iniciativy, kterou by si ráda přála, nebo kterou si přeje, kterou by ráda viděla realizovanou předsedkyně komise von der Leyen, ale tam spadá i otázka toho, jak by ten Evropský parlament měl vypadat. A my nyní máme jednokomorový parlament, což je rozdíl třeba oproti parlamentu v České republice, kde máme bikamerální model, tedy dvoukomorový parlament, horní a dolní komoru, poslaneckou sněmovnu a senát. Naproti tomu Evropský parlament, jak jistě víte, má pouze jednu komoru. Tam dvě komory nejsou, žádný senát tam není, alespoň zatím. No a v poslední době se objevují myšlenky, že právě výbor regionů, který existuje při Evropském parlamentu jako takový poradný sbor, by mohl se stát potenciálně druhou komorou EP, kde by vedle občanů byly přímo reprezentovány i samosprávy regionů členských zemí. To znamená, že máme na jedné straně přímo volný parlament, kde přímo volíme poslance a poslankyně, jakožto my občané,
ale možná by mohla existovat i druhá komora, která by vznikla na základě, na bázi stávajícího výboru regionu, který tedy funguje nějakým způsobem a představuje určitý poradní orgán pro Evropský parlament a kde jsou už nyní zástupci samospráv členských zemí. Problém je, že politická realita nedovoluje významné změny ve struktuře institucí. Nutná by byla reforma primárního práva Evropské unie. To znamená, že máme něco stanoveno ve smlouvách a pokud bychom chtěli ten Evropský parlament udělat nebo učinit dvoukomorovým, tak bychom museli, jak se říká, šáhnout do těchto smluv, což není úplně jednoduchá záležitost a není to neproblematické. To je stejně jako když chcete novelizovat ústavu státní, tak je to docela obtížné. No, nebo se uvažuje nad tím, že takzvané trialogy by obsahovaly i zástupce výboru regionu, alespoň v roli pozorovatele. Trialogy jsou v podstatě platforma, usmířovací platforma během projednávání nějaké konkrétní legislativy, kde se objeví nesrovnalosti nebo nesouhlas některé z institucí, a trialogu se zúčastňuje nyní zástupci Evropského parlamentu, Rady EU a Evropské komise. No a uvažuje se, že by se tam mohl třeba účastnit i zástupce výboru regionu, přinejmenším jakožto pozorovatel. Takže to je další jako možnost, která se tady nabízí pro tento výbor, aby byl hlas samospráv a hlas regionu slyšet ještě víc v Evropské unii. Ale opět zdůrazňuji, je to pouze myšlenka, je to pouze jeden z návrhů, o kterém se možná uvažuje, nebo o kterém by se mohlo uvažovat intenzivněji do budoucna. Není to nic, co by se mělo teď každou chvíli realizovat, takže je potřeba to brát s určitou rezervou. Když se bavíme o Evropském parlamentu, ale i o volbách do Evropského parlamentu, tak tady máme myšlenku takzvaného jednoho unijního volebního obvodu. Na tomto obrázku můžete vidět pana Junckera, bývalého předsedu komise, který přišel s touto myšlenkou nadnárodních kandidátních listin a jednotného unijního obvodu ve své zprávě o stavu Unie z roku 2017, protože každoročně je to taková tradice, tuším, od pana Barroza, od dob pana Barrozy, že jakožto bývalého předsedy komise, že vlastně každý rok předseda komise předstupuje před Evropský parlament a přednáší tam zprávu o stavu Unie. Je to něco podobného, co známe třeba ze Spojených států amerických, kde rovněž prezident přednáší zprávu o stavu Unie v kongresu. Tak i tady v Evropském parlamentu se tak jednou ročně děje a právě v jedné z těchto zpráv toto bývalý předseda komise Juncker navrhoval. Evropský parlament delší dobu prosazuje sjednocení pravidel pro volby do EP, včetně zavedení společného volebního obvodu, který by zahrnoval celé území EU. Výbor pro ústavní záležitosti parlamentu navrhl, aby v takto vymezeném volebním obvodě nebyli voleni všichni poslanci EP, ale pouze jejich část odpovídající počtu členských států na základě nadnárodních kandidátních listin. Tito poslanci by se podle výboru nezapočítávali do rozdělení poslaneckých mandátů pro jednotlivé členské státy. Samozřejmě tato myšlenka přináší i celou řadu, nebo obnáší celou řadu překážek a problémů. Na jedné straně je to ten problém, že každý stát má jiný typ volebního systému, jiné mechanismy volby, třeba má stanovenou jinou věkovou nebo odlišnou věkovou hranici pro aktivní výkon volebního práva, různé lhuty pro vytváření volebních seznamů a podobně. Samozřejmě je i otázkou, jestli by vůbec toto opatření vytvoření jednoho volebního obvodu v Unii vlastně přineslo ten kýžený efekt. Tady se omlouvám, ten obrázek už je poněkud obsoletní, protože vpravo v tom rohu zahrnuje i Velkou Británii, což už samozřejmě pravdou není. Každopádně tyto úvahy jsou realitou v současnosti, ale je velkou otázkou, zda by se realizovaly.
Já už jsem zmiňoval během této prezentace tento pojem specifický, pojem Spitzenkandidat, protože on se pojí jak s Evropským parlamentem a s volbami do Evropského parlamentu, tak s Evropskou komisí. O co se jedná, pokud se to ještě neslyšeli? Překládá se to jako vedoucí nebo špičkový kandidát, v angličtině to překládá jako leading candidate, ale samotný pojem pochází z němčiny. Je to tedy německý výraz, který mezi časem zdomácnil v žargonu EU, označuje takového kandidáta evropské politické strany, který se před volbami do Evropského parlamentu uchází o post Evropské komise. Tady je explicitně zmíněno, že poprvé se tak stalo v roce 2014, kdy byly předchozí volby do EP. Nemáme proto explicitní právní základ, ale implicitní základ tomu nabízí nebo poskytuje Lisabonská smlouva, která vešla v platnost v roce 2009 a je prozatím poslední smlouvou, která byla přijata. Trvalé ukotvení, právní ukotvení tohoto konceptu, tohoto principu Česká republika nepodporuje, protože dle České republiky musí instituce naplňovat svůj mandát daný smlouvami. A mohlo by znamenat, zavedení tohoto principu by mohlo znamenat výraznější posílení Evropského parlamentu a větší politizaci komise a případně i narušení institucionální rovnováhy, dosavadní institucionální rovnováhy. Tento pojem nebo tento princip byl pokus o to, aby byl uplatněn i před těma loňskýma volbama do Evropského parlamentu. Pokusy o to byly, ale nakonec vlastně z těch špičkových kandidátů, kteří kandidovali, možná si vzpomenete, že dokonce byl jeden i české národnosti, byl to pan Zahradil za Evropskou skupinu reformistů a konzervativců, tak tento princip vlastně nebyl reálně uplatněn ve svém důsledku, protože předsedkyní komisí, jak už jsem říkal, se stala Ursula von der Leyen, která nebyla nominována žádnou evropskou politickou stranou jako vedoucí, nebo chcete-li špičková kandidátka v těch eurovolbách. Byla vytažena v podstatě nečekaně z těch určitých nějakých personálních zásob, které byly, nebo možná z nějakých strategických důvodů. A právě ona si je vědoma toho, že jakým způsobem byla i ona nominována do své pozice, a proto ve svém projevu, který jsem už zmiňoval loňském, zdůraznila, že by se mělo pracovat na zlepšení systému vedoucích kandidátů a že by se měla představit širšímu okruhu voličů i otázka nadnárodních volebních seznamů ve volbách do Evropského parlamentu. Takže propojuje tyto dvě myšlenky, jednak myšlenku špičkového kandidáta a jednak myšlenku nadnárodních kandidátních listin během voleb do EP, což momentálně realitou není, protože my víme, že si volíme poslance v té zemi, kde buď to máme občanství, kde se nacházíme, kde žijeme, nebo prostě tam, kde máme trvalý pobyt, pokud jsme občany Evropské unie a pokud je ta daná země členskou zemí EU, tak v té dané zemi pak můžeme volit, ale pouze z toho seznamu, který je vytvořen pro tu danou zemi, tedy seznamu těch kandidátů a kandidátek. K tomuto pojmu nebo konceptu existuje i relativně nedávné usnesení z letošního listopadu, usnesení Evropského parlamentu o bilanci evropských voleb. Je zajímavé, že toto usnesení vůbec nebylo nějak zmiňováno v českých médiích, a zajímavé je i to, že přišlo v podstatě až více než rok po konání voleb do EP. Takže trvalo to opravdu docela dlouhou dobu, než se parlament usnesl o tom, jak zhodnotil, jak zbilancoval ty volby do EP v roce 2019. A právě v tomto usnesení se dočteme něco i o tomto konceptu. Uplatňování tohoto principu špičkového kandidáta nebylo po zkušenostech z roku 2014 nijak zdokonaleno, konstatuje Evropský parlament, a občanům EU nebyl tento postup dostatečně vysvětlen a oni jej dostatečně nepochopili. A proto parlament se usnáší na tom, že má v úmyslu reformovat demokratický proces výběru předsedy komise před příštími volbami
do Evropského parlamentu v roce 2024. Tak uvidíme, jestli se to tomu Evropskému parlamentu, ale i komisi podaří a povede, protože jednak předsedkyně komise formulovala ambici toto zlepšit a změnit. Jednak, jak vidíte, i Evropský parlament v tomto svém nejnovějším usnesení toto formuloval. Zda se to povede, tak to ukáže opět až čas. V tom samém usnesení vlastně i čteme, nebo můžeme se dočíst, že pro preferovaného kandidáta na předsedu komise by měli mít možnost hlasovat všichni evropští voliči. Parlament proto opakuje, že vedoucí kandidáti, tedy tito špicenkandidátem, by měli mít možnost se v příštích volbách představit ve všech členských zemích jako oficiální kandidáti, být zvoleni evropskou politickou stranou a zastupovat jednotný evropský volební program. Je to docela utopické. Možná někdo může říct, někdo řekne, je to pouze ambiciózné, ale ne nerealistické, tak se možná necháme překvapit. Právě tento pán Manfred Weber tady není úplně známý. V České republice je to opravdu významný hráč evropské politiky, jeden z důležitých europoslanců, letitých. Byl nominován svojí evropskou politickou stranou, Evropskou lidovou stranou, kam patří z České republiky například TOP 09 nebo KDU-ČSL, byl jmenován za takzvaného špičkového kandidáta před těma volbama do Evropského parlamentu 2019. Ale navzdory tomu, že jeho Evropská lidová strana byla výrazně silnou po těch evropských volbách, tak se nestal tím předsedou komise, ač si na to už zjevně asi brousil zuby a těšil se na to, ale nestalo se tak a lídři na Evropské radě nakonec vybrali paní von der Leyen místo něj. Každopádně Manfred Weber předložil i nějaké své vlastní subjektivní návrhy, opět uvádím v anglickém originálu, přeložím pro ty z vás, kteří nemluvíte nebo nerozumíte úplně dobře některým termínům. Navrhuje vytvoření výboru nezávislých expertů, který by pozůstával z bývalých soudců nebo významných osobností z nejvyšších národních a evropských soudů. Tento počet by neměl být větší než 9 těchto expertů a pravidelně by měli za úkol revidovat nebo shodnocovat pravidla hry, co se týče nezávislosti soudní moci a svobody tisku. Měli by možnost investigovat, tedy zkoumat potenciální politickou, soudní nebo administrativní korupci v každém každé členské zemi Evropské unie. Takže toto navrhuje pan Weber jako jednu z možností. To už se netýká voleb do EP, ale to se týká vlastně kontroly korupce, kontroly svobody tisku a nezávislosti tisku a nezávislosti soudní moci v zemích Evropské unie. Opět to reaguje, nebo tento návrh reaguje na některé události, my jsme byli svědky v posledních letech, ať už ohrožování bezpečnosti a životů novinářů v různých zemích EU, nebo také co se týče nezávislosti a svobody soudní moci. Když se zase vrátíme opět k té problematice Evropské komise, tak tady je další z návrhů, který předložil shodou okolností pan Juncker, a to je vlastně možnost, aby byla sloučena funkce, nebo návrh, aby byla sloučena funkce předsedy komise a předsedy Evropské rady, což by podle bývalého předsedy komise lépe vyjadřovalo povahu nebo pravou povahu Evropské unie jako unie států a unie občanů. Tady vidíte na tomto dalším slajdu, že sloučení funkce předsedy komise a předsedy Evropské rady je technicky možné nebo teoreticky možné, i když to neukotvují explicitně smlouvy, že by to tak mělo být, ale nevylučují tuto možnost. Takže z právního hlediska by to možné být mělo. Postoj České republiky ale k tomuto návrhu je negativní, protože podle České republiky by spojení uvedených funkcí bylo krokem k určitému institucionálnímu centralismu, který nedostatečně přihlíží k legitimitě Evropské rady, odvozené od voleb na úrovni členských států,
a nebere zřetel na funkční rozdílnost a svébytnou úlohu obou orgánů, tedy Komise a Evropské rady v rozhodovacím procesu Evropské unie. Takže tento návrh, který byl tady předložen před několika lety, se setkal s negativním postojem některých zemí, včetně České republiky. Dalším návrhem, který se nám nabízí, je sloučení funkce místo předsedy komise a předsedy euroskupiny. Na těchto dvou obrázcích můžete vidět ty stávající figury, ty stávající reprezentanty těchto postů. Na jedné straně pana Timmermanse, na druhé straně pan Donohou z Irska, nedávno jmenovaný šéf euroskupiny. Sloučením funkcí těchto dvou funkcí by vznikla nová funkce evropského ministra hospodářství a financí, který by zároveň předsedal radě guvernérů nově navrhovaného Evropského měnového fondu a reprezentoval by eurozónu na globální úrovni. Podporuje tento projekt nebo tuto myšlenku rovněž bývalý předseda komise Juncker. To znamená, že je za to, je proto, aby byl zřízen post ministra hospodářství a financí Unie. Postoj České republiky je opět i k tomuto návrhu negativní, protože by to vyžadovalo změnu primárního práva a opět by se mohlo jednat o narušení institucionální rovnováhy, té stávající institucionální rovnováhy. Konkrétně by šlo o neuměrné posílení postavení Evropské komise na úkor dalších institucí. Dále pak je tady otázka, o které už jsem mluvil na začátku své přednášky, a to je návrh na rozšíření rozhodování kvalifikovanou většinou. To je to, co zmiňovali paní von der Leyen a zmiňoval to před ní i Jean-Claude Juncker. Momentálně se uvažuje o tom, že by se to rozhodování kvalifikovanou většinou uplatnilo na otázky zahraniční politiky. Pan Juncker, bývalý předseda komise, mluvil o tom, že by šlo o otázky daňové, otázky zdanění jednak digitálních odvětví, ale rovněž daní z finančních transakcí. Že právě v těchto oblastech by se mělo aplikovat toto rozhodování kvalifikovanou většinou. Mluvil o tom v roce 2017 a zopakoval to i v roce 2018, že tedy toto by mělo být uplatněno v některých daňových záležitostech. Takže mu to opravdu bylo blízké, tato myšlenka. Musíme si tady ale říct na tomto místě, že to rozšíření rozhodování kvalifikovanou většinou bylo v podstatě skoro vždycky na pořadu dne s každou novou smlouvou, která byla přijata mezi členskými zeměmi, a vždycky se vlastně rozšířoval počet těch oblastí, kde se touto kvalifikovanou většinou v Radě Evropské unie, musíme si být vědomi toho, že ve které instituci to se to uplatňuje, v Radě Evropské unie, že se to tedy přinášelo nebo bylo aplikováno. Dokonce Lisabonská smlouva, kterou už jsem zmiňoval dneska, učinila z rozhodování kvalifikovanou většinou primární metodu. Jinou metodou se hlasuje pouze, pokud tak stanovují výslovně smlouvy. Rozšířování počtu oblastí, kde se takto hlasuje, znamená ale, že členské státy přichází o právo veta, a šlo to, jak vidíte, vždycky s postupujícím procesem evropské integrace a s přijetím nových smluv, naposledy tedy Lisabonské smlouvy. Česká republika ale momentálně nevidí důvody pro to, aby se toto hlasování nebo tato metoda hlasování uplatnila. Takže opět a znovu je české stanovisko negativní. Nechci to komentovat, utvořte si názor sami. Proč asi tedy vždycky ke každému návrhu, k nějaké reformě, k něčemu, co by se mohlo zjednodušit nebo zefektivnit, že se k tomu staví Česká republika negativně a že to odmítá. Nechám to na vašem subjektivním posouzení. Tady bych rád zmínil ještě další některé Junckerovy návrhy z toho roku 2017, vytvoření nástroje pro přistoupení k eurozóně, vytvoření Evropského zpravodajského útvaru a už zmiňovaného Evropského měnového fondu. Vy jistě víte, že existuje Mezinárodní měnový fond, ale uvažuje se o tom, také o tom, že by vznikl
že by vznikl také Evropský měnový fond. Pozice České republiky ke vzniku EMF je rezervovaná. I když je Česká republika otevřena diskuzi o posílení činnosti stávajícího evropského stabilizačního mechanismu. Protože evropský stabilizační mechanismus už existuje několik let, ten je realitou, a Česká republika je otevřena posílení jeho činnosti nebo pozice, nikoli ale vzniku Evropského měnového fondu. To byly návrhy stávající předsedkyně nebo bývalého předsedy komise. Nyní tady máme nějaké návrhy nebo myšlenky francouzského prezidenta, které pan Macron prezentoval v roce 2017 během svého slavného projevu na pařížské Sorboně na univerzitě v Sorboně, kde volal po tom, aby byla vytvořena společná kultura strategie. Tomuto projevu byla věnována poměrně velká pozornost i v českých médiích, ale samozřejmě čas uplynul a už si nemusíme úplně pamatovat, o co se jednalo. Proto to tady připomínám, protože pan Macron je opravdu hyperaktivní a chrlil tu aktivitu, chrlil nápady, jen se tak prášilo. A takže můžeme se podívat, co všechno vymyslel nebo co všechno navrhoval a o co všechno usiluje. Velice stručně, velice ve zkratce, protože je toho opravdu hodně. Evropská akademie zpravodajství, to je něco, co by se mělo týkat upevnění vzdělávání a výměny studentské učitelské mobility, možná i nad rámec stávajícího Erasmus+. Pak pan Macron navrhuje Evropské zastupitelství proti organizovanému zločinu a terorismu. My sice máme Europol jakožto agenturu Evropské unie, která se tímto zabývá, ale on navrhuje prohloubení spolupráce a zřízení samostatného úřadu. Pak tady máme návrh, aby členské země ve svých státních armádách přijímali vojáky ze všech evropských zemí, kteří si přejí pomoci co nejvíce v počátcích předjímat, informovat, plánovat a podporovat všechny operace. Tedy pokud vám znám koncept francouzských cizineckých legií, tak asi vás nepřekvapí, proč zrovna francouzský prezident navrhuje něco takového. To současně, ale to jasným krokem, že se blížíme postupně, minimálně v nápadech některých evropských lídrů, k tomu, aby se Evropská unie stala i spolkem obranným, nebo spolkem, kde se bude posilovat i ta obranná oblast. Už nyní máme k dispozici takzvané PESCO, můžete si vygooglit, PESCO se to píše, co to přesně je, možná, že dalším krokem by mohlo být něco takového, co navrhoval pan Macron, každopádně momentálně to určitě realitou nebude v dohledné době. Co si dále přeje? Vytvoření evropské civilní ochrany, vytvoření evropského azylového úřadu, zavedení evropské pohraniční policie, to je velice zajímavé a reflektuje to samozřejmě na uprchlickou krizi, včetně solidárního financování vzdělávání a integrace uprchlíků. Pak dále, vytvoření evropského vyšetřovacího a kontrolního orgánu pro boj proti podvodům a zaručení bezpečnosti potravin, zřízení Evropské agentury pro inovace, zvýšení rozvojové pomoci pro rozvojové země, zavedení unijní daně z finančních transakcí, zdanění vytvořených hodnot tam, kde vznikají, to znamená opět boj proti daňovým rájům, což je jedna z priorit i té současné komise. A rovněž také zavedení evropského průmyslového programu na podporu čistých vozidel a rozvoje společných infrastruktur. Prezident Macron se vyjádřil i k problematice té, o které už jsme se bavili, a to je problematika vedoucích kandidátů, spitzenkandidátů. Co konkrétně řekl? Všem velkým evropským stranám, které se nás snažili přesvědčit o tom, jak skvělý by byl jeden vedoucí kandidát pro Evropskou komisi, které chtěli celé tyto volby komunitarizovat a poevropštit, bych rád řekl, doveďte své myšlenky a úvahy až do konce, nemějte strach, uspořádejte opravdové evropské volby, přestaňte analyzovat své včerejší zájmy do toho. Takže on opět, stejně jako mnozí další, volají potom, aby bylo v podstatě něco takového, jako je
jeden unijní volební obvod nebo jedna společná evropská kandidátka. Ovšem technické parametry realizace tohoto nápadu by byly docela složité a komplikované, co si budeme povídat. Dále se věnoval v tom projevu zbližování sociálních modelů, vytvoření sítě evropských univerzit. No a na závěr tam ještě zdůraznil, že komise a počet komisařů by měl být nižší, tedy celkově komise by se měla zeštíhlit. Nyní to, jak víte, je tak, že každý členský stát má jednoho zástupce v komisi. Pozor, ten zástupce, eurokomisařka nezastupuje stát jako takový, on je tam tím státem členským pouze nominována, ale věnuje se tomu portfoliu, pro které byl nominován nebo určen. Macron navrhuje, aby komise měla menší počet členů, zhruba 15, a dokonce řekl to, že největší zakládající členské země by měly jít vzorem, příkladem pro další členy a odvolat své vlastní komisaře tak, aby tam byli komisaři z jiných, tedy z těch členských zemí, které nejsou zakládajícími členy Unie, jako jít v podstatě příkladem. Takže zeštíhlení komise. Pozice České republiky ke snížení počtu členů komise můžete si třikrát tipnout, jaká je. Česká republika se domnívá, že redukce počtu členů komise by vedle složitých politických jednání o podobě rotačního principu znamenala také narušení komunikačních a expertních vazeb daného člena komise na svůj domovský stát, či měla negativní dopady především v symbolické rovině. Což je paradoxní, protože jsem právě řekl před chvílí, že ten komisař nereprezentuje svou členskou zemi, on je tamto členskou zemí pouze nominován. On nemá fungovat jako spojka mezi národní vládou, která ho nominovala, a komisí. On se zajímá a stará se o to své portfolio, tedy něco takového, jako když se ministr stará o svůj resort a je zodpovědný za věci spjaté s tímto resortem. Takže opět tady vidíme, že Česká republika to úplně pozitivně nevnímá a tento nápad nevítá. V tom svém projevu Macron zdůraznil tu společnou kulturu strategie a zdůraznil tam několik dalších myšlenek, které si můžete přečíst na tomto slajdu. Jedna z dalších zajímavých je těch myšlenek, já si myslím, cituji, že jsme neměli pokračovat na evropské cestě navzdory lidem. V jistém okamžiku jsme se domnívali, že musíme popohnat demokracii a s ní i celou Evropu kupředu za každou cenu. To byla chyba. Takže přiznává, že i v té komunikační rovině ze strany evropských lídrů to nebylo úplně šťastné směrem k občanům a že občané nevždycky porozuměli nebo nevždycky akceptovali ty ambiciozní plány evropských lídrů. Což je trošičku paradoxné, protože teď ti lídři, ať už evropští na úrovni institucí nebo evropští na úrovni členských zemí, přicházejí, jak vidíte, s množstvím dalších ambiciozních plánů a nejsem si úplně jist, jestli jsou vůbec tyto plány adekvátně komunikovány občanům Evropské unie, respektive jestli probíhá nějaká širší společenská diskuze. Samozřejmě možná je to i problém médií, které neúplně vždycky informují o dění v Evropské unii i o takovýchto plánech. Možná je to i naší lenosti, že si nevždycky jsme ochotní a schopni vyhledávat a dohledávat informace. Těch důvodů bude asi víc. Každopádně vidíte, že ten seznam ambicí a plánů je poměrně široký a rozsáhlý. Emmanuel Macron společně s tehdejším významným německým politikem, ministrem Sigmarem Gabrielem, nyní už trošičku pozapomenutým, ještě předtím, než formuloval svůj projev na Sorboně, tak představil v deníku The Guardian, v britském respektovaném středolevém deníku, nějakou vizi, jiný typ vize. Evropa už víc nemůže čekat. Francii a Německo musí jít kupředu společně. Kde vlastně tito dva autoři tam napsali takový textík, který si opět můžete najít i proklikem na ten odkaz, který tam vidíte, modrý podtržený, kde vlastně zdůrazňují, že by se měla budovat ekonomická sociální unie, která by zahrnovala strukturální reformy v oblasti práce, podnikání, a že by měla zahrnovat institucionální reformy a současně také sociální a daňovou konvergenci mezi členskými zeměmi.
Současně tam autoři textu poznamenávají, že silnější eurozóna by měla být jádrem prohloubené unie. To je samozřejmě diskutabilní a určitě to ty členské země, včetně České republiky, které nemají euro jako svoji měnu, neposlouchali a nečetli úplně s radostí a s nadšením, protože když takto významné osobnosti evropské politiky něco takového dají do éteru, napíšou takhle explicitně, tak to znamená, že opravdu se rýsuje v podstatě ta prohloubená evropská spolupráce právě na bázi členských zemí eurozóny, což pro nečleny eurozóny by měl být určitý varovný prst a podnět minimálně k zamyšlení, co dál a jak dál, a jak se k tomu prohlubování postavit. Aby nám Macrona nebylo málo, tak ještě jeden jeho dopis, který adresoval dokonce nám všem, občanům Evropy, loni v březnu. V tomto dopisu navrhuje přehodnocení stávající podoby schengenského prostoru, nutnost vytvoření společné pohraniční policie a Evropského azylového úřadu, ten azylový úřad zmínil už i v tom svém sorbonském projevu, a volá potom, aby byla reformována naše politika hospodářské soutěže a na nových základech postavena obchodní politika Evropské unie. V tomto svém dopisu dále ještě zdůrazňuje nutnost bezuhlíkových technologií do roku 2050 a o polovinu snížené používání pesticidů v roce 2025, to znamená ekologické cíle, ekologické priority, včetně zřízení Evropské klimatické banky a Evropské jednotky pro hygienickou bezpečnost. No a opět se nám tady objevuje myšlenka regulace gigantických digitálních firem, větší financování inovací, včetně vzniku a dobrého dotování Evropské rady pro inovace. Tak to jsou návrhy pana Macrona, které vlastně předložil konkrétně v této podobě, v podobě dopisu občanům Evropy loni v březnu. Ještě na chviličku zůstaneme ve Francii, pak si dáme opět nějakou kratší pauzu. Možná se zachytili v médiích poslední dobou, že před několika dny zemřel dlouho žijící prezident Francie Valéry Giscard d'Estaing, bývalý prezident Francie, který založil i svůj think tank vlastní před několika lety názvem Reimagine Europa, kde vlastně předkládal některé návrhy, a podle tohoto think tanku by se a podle pana d'Estainga, který nás opustil před několika dny, by měla se Unie transformovat do podoby federalizované entity 12 evropských národů. On tam zahrnuje několik konkrétních zemí, možná v té knížce vysvětluje konkrétně proč, úplně mi to však není jasné, proč zrovna šest zakládajících a dalších šest, které si vybral tak nějak asi náhodně, podle nějakého specifického neznámého klíče. Každopádně je to nějaký návrh, který vyšel ale z oblasti think tanku. Není to nic závazného, není to nic, co by opravdu bylo na pořadu dne. Je to jeden z předkládaných návrhů nebo podnětů, který ale, jak vidíte, počítá opravdu ze silnější federalizovanou unii s federalizovaným celkem, což momentálně úplně není na pořadu dne, abych opět použil toto slovní kliše. Není to úplně to, co by se mělo v nejbližších letech realizovat, alespoň to tak nevypadá na základě toho dosavadního prozatímního vývoje. Takže tato myšlenka, poněkud odvážná a smělá, ukončuje další můj celek v tomto přednáškovém bloku. Dámy a pánové, máme 6 minut před druhou hodinou, takže dovolte, abych dal pauzu do 2.12, tentokrát navrhuji 2.12, se uvidíme opět zde a budeme pokračovat a už dokončíme úplně kompletně náš cyklus, už nás čeká jenom něco více než přes 10 slajdů, takže to už zvládneme a pak bude konec. Prozatím děkuji za pozornost a 2 hodiny 12 minut budeme pokračovat.
Takže vážené kolegyně, vážení kolegové, máme 2 hodiny 12 minut a jak jsem přislíbil, budu pokračovat a dokončím vlastně toto naše dnešní přednáškové setkání. Opět připomínám možnost, že se můžete přihlásit s nějakým dotazem nebo připomínkou nebo myšlenkou, pokud budete cítit tu potřebu. Mluvil jsem doposud o některých návrzích, některých významných osobností z hlediska institucí EU nebo členských zemí. Rád bych tady zmínil ještě tohoto pána, Michela Barniera, kterého jistě znáte ze zpravodajství, protože to je hlavní vyjednavač Evropské unie se Spojeným královstvím ohledně Brexitu i dalších po-brexitových jednání, který v lednu loňského roku předložil takový svůj manifest nebo svůj projev Budoucnost Evropy je na nás. V tomto svém manifestu zdůraznil, že je potřeba, abychom budovali zelenou Evropu, abychom měli ekonomiku, která slouží všem lidem, abychom účinně efektivně kontrolovali naše hranice a vypořádali se s fenoménem migrace, zejména tedy nelegální migrace. Naše odpověď na tuto otázku, píše pan Barnier, nemůže být založena na strachu a mýtech, ale nemůžeme současně také ignorovat národní debaty a identity. Evropa, píše ve svém tomto manifestu, se už víc nemůže spoléhat na to, že bude outsourcovat svoji bezpečnost, protože nikdo za nás neudělá to, co my musíme udělat sami za sebe a pro sebe. To je další důležitý bod. Tady bych zdůraznil vlastně to, co se už několikrát opakuje v těch různých, ať už dokumentech, nebo projevech a prohlášeních. Vidíte to tady velmi dobře. Environmentální otázky, ekologie, sociální rozměr, výzva migrace, výzva bezpečnosti a v podstatě výzva k prohlubování té spolupráce členských zemí v oblasti bezpečnosti. Takže opět, není to nic nového, ale je to určitý důraz, který se nám tady opakuje a zaznívá znovu a znovu v těch různých dokumentech a projevech. Takže opět i tady se to objevuje. Tady můžete na tom slajdu vidět další návrh a dalšího pána. Tím pánem je Yiannis Varoufakis, bývalý řecký ministr financí, který založil vlastní think tank s názvem DiEM25 a tento spíše levicově orientovaný think tank usiluje o to, aby byl svolán konstituční nebo ústavní konvent do roku 2025 nebo ústavodárné shromáždění a chce zahrnout občany do rozhodování, do rozhodovacího procesu na úrovni EU, tak aby byla ta politika více participativní a aby byla vytvořena nějaká společná unijní ústava, což ale víme, nebo jak víme, tak není úplně nová myšlenka, protože něco takového už tady bylo v roce 2005, ale úspěch toho projektu se nedostavil a projekt Evropské ústavní smlouvy tehdy ztroskotal a na jeho troskách byla vybudována a připravena a pak posléze přijata Lisabonská smlouva jako určitý kompromis. Takže opět myšlenka Evropského ústavního textu se tady objevuje znovu prostřednictvím i tohoto občanského hnutí. Když se bavíme o fungování a budoucnosti Unie, o těch různých návrzích, o tom, jak ji reformovat, tak bych tady rád zmínil takový triptych usnesení Evropského parlamentu z roku 2017. To bylo v podstatě v jeden den přijato několik usnesení, kde různí poslanci z různých frakcí, i politicky od sebe, ideologicky od sebe docela vzdálených, tak přinášeli několikeré návrhy na to, jakým způsobem vlastně navrátit ztracenou víru a důvěru občanů v projekt Evropské unie a zvýšení, nebo jak zvýšit transparentnost rozhodování a současně akceschopnost tohoto rozhodování unie v případě různých institucí. Tak například v tomto prvním usnesení vidíte nutnost nebo nezbytnost nebo volání po intenzivnějším politickém dialogu mezi vnitrostátními parlamenty a Evropským parlamentem, a současně také návrh sloučení funkce předsedy Evropské rady a předsedy komise. S tím už jsme se setkali.
Současně tento návrh nebo návrh tohoto usnesení počítá s tím, že by se měla sloučit funkce předsedy Euroskupiny s funkcí komisaře pro pro hospodářské a finanční záležitosti a konečně, že by měly být podniknuty postupné kroky směřující k zavedení společné obranné politiky a nakonec i společné obrany. Takže dovolím si říct, je zjevné, že ta doba už je těhotná změnou, jak se říká, opět taková další fráze, další kliše. A ta idea společné obrany, společné unijní obrany a obranné politiky akceleruje poslední dobou a objevuje se čím dál tím častěji. A uvidíme, jak to bude dál. Možná, že to nebude zrovna tato komise, ale ta další komise, která přijde v roce 2024, možná si to vezme jako svoji hlavní agendu, protože můžou se objevit další bezpečnostní hrozby, o kterých nevíme, možná bude akcelerovat terorismus světový opět a možná to bude jako na stole, tento návrh. Takže necháme se překvapit, co přijde. Každopádně momentálně je to v oblasti takových myšlenek a potenciálních projektů do budoucna. To druhé usnesení opět přináší podobně jako to předchozí nějaké návrhy konkrétní, konkrétně v tom smyslu, že funkce místo předsedy komise, vysokého představitele pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku by se i formálně měla nazývat ministr zahraničí EU. To je ta pozice, kterou nyní zastává pan Joseph Borrell a předtím paní Federica Mogherini a předtím ještě baronka Katarína Margaret Ashtonová. Neformálně se jí nyní říká ministr zahraničí EU, ale to není oficiální název. Toto usnesení mluví o tom, že by se tak měla nazývat tato funkci oficiálně. Opět je tady i nápad na snížení počtu členů komise, konkrétně aby počet místopředsedů komise byl pouze dva, což se ale v roce 2019, když se kreovala nová komise, tak to se nestalo. Pak tady máme třetí usnesení, opět z toho roku 2017, které počítá s tím nebo navrhuje, aby se funkce předsedy Euroskupiny a komisaře pro hospodářské a finanční záležitosti sloučila. Takže vidíme, že opět tato duplicita se tady objevuje. To znamená, že ten samý návrh je obsažen ve dvou různých usneseních a současně tento návrh usnesení, nebo toto usnesení, které bylo přijato, počítá i s vytvořením funkce ministra financí v rámci komise, což je ale momentálně neprůchozí i z hlediska toho, jak dobře víte, že některé členské země jsou členy eurozóny, jiné nejsou, takže ten postup by byl asi velice složitý, jak by ten ministr mohl postupovat. Na závěr bych rád představil ještě tuto diskuzi. Diskuzi, která se týká Bílé knihy o budoucnosti Evropy. Protože, objasním kontext, Evropská komise může vydávat vždycky podle svého vlastního uvážení v různé době, kdy to uzná za vhodné, nějaké buď to zelené knihy, nebo bílé knihy, nebo takzvané reflection papers, tedy nějaké dokumenty o zamýšlení nebo zamýšlící se dokumenty. A v tomto případě vydala Bílou knihu o budoucnosti Evropy v roce 2017. Ty bílé nebo zelené knihy nebo reflection papers můžou být o různých tématech. V tomto případě ta tehdejší Junckerova komise představila scénáře týkající se budoucnosti Evropy. Pozor, opravdu se to nazývá Future of Europe, tedy budoucnost Evropy, nikoli Evropské unie. A počítá, nebo předkládá, lépe řečeno, předkládá některé návrhy, konkrétně pět různých scénářů toho, jak by se mohl vyvíjet vývoj Evropské unie do roku 2025. To znamená, že představuje nějaké potenciální cesty toho vývoje. Ten první scénář je prakticky to, co doposud pokračování dosavadní praxi v duchu programu Nový začátek pro Evropu z roku 2014, Bratislavské deklarace 2016, kterou jsem už zmiňoval. Takže nic by se zásadního neměnilo. Druhý scénář je v podstatě určitý návrat ke kořenům, protože, jak víte, společný projekt evropské integrace se odvíjel od myšlenky společného trhu. A postupně se to vyvinulo
ta spolupráce se přelila i do dalších oblastí na základě takzvaného spillover efektu nebo efektu přelití. Tento scénář počítá s tím, že ta 27. evropská by se zase vrátila, postupně by se přeorientovala na spolupráci v oblasti pouze jednotného trhu. Nic víc a nic míň. Třetí scénář je nazván státy, které chtějí dělají více. To znamená, že by se vytvářely kolem různých oblastí takzvané koalice ochotných států, státu, které by chtěli v dané oblasti více spolupracovat, ať už je to obrana nebo sociální záležitosti a podobně. Takže tam, kde by chtěli, by dělali společně více. Scénář číslo 3 počítá s tím, že by se dělalo méně v Unii jako celku, ale efektivněji. To znamená, že Unie by se zaměřila na vybrané oblasti politiky, kde by spolupracovala, nebo členské země by spolupracovaly intenzivněji, ale o to rychleji a efektivněji, zatímco v oblastech, kde se řešení na úrovni EU nepovažuje za přínosné, by byly členské země méně aktivní. A scénář číslo 5 je nejambicióznější, je nazván dělat mnohem více společně, to znamená, že členské státy se rozhodnou, že budou sdílet více kompetencí, zdrojů a rozhodovacích pravomocí, ale pozor, ve všech oblastech. Rozhodnutí jsou na evropské úrovni rychleji přijímána a neprodleně vymáhána, což samozřejmě by se pojilo s některými konkrétními oblasti a prohloubení vůbec té spolupráce, akceleraci té spolupráce, možná i s perspektivou nějaké federalizace, o které se mluvilo, možná ještě před 15 lety, ale už několik let se o ní moc nemluví z pochopitelných důvodů, protože to není úplně populární a momentálně to není ani politicky průchozí projekt z hlediska sociálního a politického klimatu v Unii jako takové. Takže to je ten pátý scénář, dělat mnohem více společně. A současně je to vlastně předposlední slide, protože tento slide je už úplně poslední z hlediska tohoto mého přednáškového cyklu. V rámci něj bych vám chtěl samozřejmě poděkovat za pozornost a dát ještě prostor pro vaše případné dotazy nebo náměty nebo podněty, co byste chtěli k tomu říct nebo se případně zeptat. To fórum je k dispozici v této chvíli a v této chvíli už tedy naposledy pro vás. Takže nevidím žádné dotazy ani v chatu, ani nevidím hlásit se nikoho. Tudíž vám tedy děkuji, dámy a pánové, za pozornost během toho dnešního pracovního setkání. Nebo se něco objevilo? Ne, dotaz to není, hezké svátky, děkuji také vám, přeji hezké svátky, hodně štěstí během zkouškového období, je to těžká doba, žijeme těžkou dobu, je hodně výzev před námi, věřím, že to všichni zvládneme, i vy, i my na straně učitelů, že všechno dobře dopadne, že se dobře připravíte, tuto prezentaci máte, jak jsem řekl, v PDF podobě k dispozici v informačním systému. Doufám, že pro vás byla nějakým způsobem obohacující, že jste se něco nového dověděli, případně se aspoň nad něčím zamysleli společně se mnou. Krásný zbytek dne a krásné vánoční svátky, hodně úspěchů během zkoušek. Mějte se pěkně a na viděnou, snad už někdy pak zase živě ve škole. Děkujeme, naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou.